Hej, funguje to? Funguje to? Jo. Já se moc omlouvám, on tady ten americký dneska není, takže teď jsem za něj já. Ale mělo to vypadat nějak takhle. Z kapitánského je jméno Ameriky! No! Myslím, že to bude dobrý. Dámy a pane, zarazí tam u dalšího dílu ze hry Call of Duty 2. Dneska opět konečně, teda, co to melu, dneska konečně americká kampaň, dohráli jsme včera britskou. Takže dneska tady, hej, nemluv mi do ochu, já teď natáčím, já jsem připravený na dneska, ale týpek mi do toho promluvil. Vůli jeden blbej. Takže máme tady americkou kampaň, doufám, že se vám líbilo intro, hol, co se dá dělat, je to tak, jak to je, budu moc rád za like, odběr, podporu. Já jsem si řekl, sluchátka, ten úvod, to je úplně strašný, proboha. Tak teda užijte si video a jdeme se vrhnout na vylodění v Normandii. Destruction of the German war machine, the elimination of Nazi tyranny over the oppressed peoples of Europe, and security for ourselves in a free world. Your task will not be an easy one. Your enemy is well trained, well equipped, and battle hardened. He will fight savagely. But this is the year 1944. Much has happened since the Nazi triumphs of 1940-41. The United Nations have inflicted upon the Germans great defeats in open battle, man to man. Our air offensive has seriously reduced their strength in the air and their capacity to wage war on the ground. Our home fronts have given us an overwhelming superiority in weapons and munitions of war and placed at our disposal great reserves of trained fighting men. The tide has turned. The free men of the world are marching together to victory. I have full confidence in your courage, devotion to duty, and skill in battle. We will accept nothing less than full victory. Good luck, and let us all beseech the blessing of Almighty God upon this great and noble undertaking. To bude úplně bez problémů tohle. Bojeme spolu, zvítězíme. Já si myslím, že to pro nás nebude žádný problém, protože sakra fix, bojuju tady přece já. A víte, jak já jsem dobrý bojovník a hráč ve všech možných hrách a všem ostatním různým. Tak teď jsem to jenom natahoval, abych tady neměl prázdnotu během toho načítání. Bitva u Pointe du Hoc, Normandie, Francie, 5 km od pláže Omaha. Takže my nebudeme na Omaze. No. Já mám takový pocit, že se trochu dá, no. Nejsme jako v Medal of Honor přímo na Maze, ale jsme 5 kiláčků vodní. Poslouchám. Ano, pane! Teď asi nebudeme mít seržanta Moodyho, mám takový pocit ani. Teď žádná známá postava z jedničky nebude, já se skrčím radši, to vypadá nebezpečně. Doslova tady jde o krk. Proč je ta voda vevnitř? My protejkáme, my jsme jak holka. Hochu, my protejkáme, dobrý, běžím. Jau, no kreténi, tak mi nikdo neumí udělat cestu. Teď jsem tady bouchnul. Myslím, že ležím na kameni, ten nepříjemný, mám písek všude v trenkách. Nehoř se, hoší. Ach jo, no. Co s nima už, do vody asi úplně nemůžou. Teď ty padá docela špatně, ej, co na mě šáš? Neřvi, boha jsem hned u tebe, proboha. Proboha, to se rýmovalo, jsem ani nechtěl, možná tím, že tam je stejný slovo. Buďte sticho, nejsem úplně básnický střevo. Jaj, tak ty to nerozdejchaj. Šéfe, se v pohodě? Už jedním barevně. No to je záchranář, tohle se udělá plesk. A jsem v pohodě, bereme sniperku. Pokračuju, já jsem desátník, jo, nebo kdo tady je desátník, na koho tady rval, co máme jako druhou zbraň, Tomík. No jasně, že Tomíka, já jsem tady, ale, no tak puste mě, kámen jeden, blbej. Jdu tady za panem, tak jim tady jdu, počkat, to není on. Tady zatím jdu. Randale, nazar, randale, to je randál docela. Tady mám list nahoru. Dobře šéfe, já ještě tady vyřídím tohle debila.
Ale jak letí, jo, padá a bum, a je po něm. A lezu nahoru. Protože tady dole, tady se mi úplně nelíbí. Tady padají bomby, já lezu rovnou nahoru. Tam všechny postřílím, pročistím cestu ostatním. To bude nejlepší. Čo, ochu, to byl double kill. Tomu pogratuluji, až tam přijdu, teda potom co ho zavražím. Já teda tady vylezu po téhle skále, a už nevidíme. Ha, vidím něm, to není Němec, to je náš, dobrý. Hoši, vy už jste tady, teď nás čekáte. To se fakt čekali jenom na mě, až sem přijdu. Jak byste nešli? Na sniperku. Jenom přijdu a jsem mrtvej. To je dobrý. Teď se tomu granátu jinu. A půjdu tady doleva, mám přece jenom sniperku, tak bych je mohl trošičku pokra... Dobrý, když nikoho nevidím. A to proběhnu tady. Mám nějaký knedlík v krku. Dobrý, už asi pryč. A tady máme... No tak tohle, o to si nemůžu. Přemýšlím, jestli si mám nechávat tu sniperku. Nestřelejte do mě. Řeknu, nestřelejte do mě, co oni udělají. Střelej do mě. Dementi, ty. Ty taky to typické, jak když dítě ti řeknete. Nesto, nesto, co to dítě udělá, sežere to. Debil, že jo. Malej, hloupej. Tak kolikrát tady ještě umřu. No, dělat je nejsou, teď jsme překvapený z toho, že vlastně jsme tady přišli a podle letadlových průzkumů tady byly letadla, ale teď tady vidíme tohle. To nejsou udělat, to jsou nějaký. Tak do prdele, můžu já tady chvilku aspoň přežít. Já chci chviličku, prosím, tady fightit, bojovat, ať jsou let's play, smáte a nejenom míraní. Já to projdu ty. No jasný. To nejsou udělat. To je pěkná sračka tohle. Udělali na nás fintu. Traktor tady mají dokonce. Doufám, že si někdo nemyslel, že to je tank. Dobře, jdeme dál. Au. Kde ho máš tady? Bar, prosím, pěkně. Je ten granát venku, doufám, že jo? Jo, dobrý. A beru si, já tu snipu asi nepotřebuju. Já, kam bych tady střel snipou? Mám bar. S tím dostřelem daleko si myslím, že dost... Au. Odkud, jo, on jde za mnou, fricek. Tak pojď. Granát tam mě hodil, tak to ne. Já na tebe sedu, já jdu prostě dál. To za mnou řečit nemusím, kudy tu je mám proběhnout, tako. To je knackovi. Teď si tady sednu. Kuk, ježišmarja, Griffene, promiň, já se omlouvám. Já jsem nevěděl, že jste mý hoši. Jak to mám taky vědět, já se asi fakt pletu, to mi musíte prominout. Kurva, tady je jak nasrano, kam jsem ho dostat? Já jsem ho dostat kam tamhle, ale já tady vždycky tak bloudím. V téhle misi vždycky bloudím, tady není žádný orientační bod. Tady není vůbec nic. A nevím kam mám jít, nevím kudy tam mám jít. Tady, tu. Boha, než já se tam dostanu, to bude chvilku trvat. Dejte mi. Prdele! Dejte mi chvíli čas. Já totiž, tady je teďkon ten granát, tak on si bouchne. Tak si bouchnul. Vidím Němčoura, tak ho zabiju. Běžím tu dál. Hele, tamhle, zabil jsem ho? Nezabil jsem ho, bohužel. Tak nic. Kam se propájáte, hoši? Vy, to asi vzdali očividně. Já bych zabil toho kulomečíka. Takhle, já ho mysnul. Jau, au. Já vůbec, kde se tady vzal? Tady je každý úplně všude a nikdo nikde. Chápete to prostě, jak? A rost, už mě serete. Já to jemu tudy takhle přes ten zákop. A zase prostě Američani. Oni mají lehký kulomet a kolik v něm mají nábojů, prosím pěkně. Koukněte, přebiju. A voilà, 20 nábojů. Prostě proč nemůžete tam dát aspoň těch 30? Aspoň těch 30, hoši. Já sem skočím, proskočím. Teď se lehnu. Budu nejvíc scho... Jo jasně, já tam můžu naházet ty. Smouky, tak to vám tam nahážu smouky a běžíme. Počkejte chviličku, než se to rozfouká. Počkat, já můžu projít tu... No, nemůžu, tady mají zamlčenou. Tam mě asi neodevřou. Já procházím tudy přes ty smouky, nikdo mě nevidí. Nikdo mě nevidí přes kráter. Opatrně, a už jsem v bunkru. Dobrý, prorazil jsem nepřátelskou linii. Můžu si poklepat darm. Oni jsou fakt všude. No aspoň, že se mi to tady uložilo, díky bohu. Protože tady, kdyby se mi to neuložilo, to bych byl docela v prdeli. Přebiju si toho granát, bouchne. Nech mě, nemlaďte do mě. Ne. Co ty tady? Vy můžete chodit. Ty idioté. Proč si u něj stál? Vždyť to byl Němčour. A kde jste se tady vůbec vzali? Nebo to nebyl Němčour? Tak to asi nebyl Němčour, to první, co jsem zabil.
Potřebuji to... Moc smrtí tady, Já myslel, že to bude jako, že lala pála fára, už vás mám. Ono hovno. To je přesně těma zbraněma, který mají málo... Málo nábojů v zásobníku. Kdybych měl třeba Brenna, který má 30, kdybych měl MP4 a 40. Jo, Samuel, to je správně McKnighte. Jo, on se jmenuje McRytíř, to je frér tohle. To je taky frér. Já, wow. Ne, mina! Mám dneska jenom takovou smůlu, nebo... Jako, proč tak umírám? Vysvětlíte mi to někdo? Cípni. Já si budu brát ty německý zbraně od nich, protože... Tohle to... Co řveš? Ví, kreteň. Tyhle zbraně... Kdo mě sejmnul? Děkuju mu. Vás je tady moc! Tady je to fakt šílený. Pro boha. Já potřebuji někam... A já běžím za nima, to vypadá bezpečně. Víte co, já vám sedu na tohle, co asi budu MP40... tohle je prostě MP42. 40 prostě. Odstřelte všechny parchanty. To jsou náckové, no, oni jsou nesmrtelní asi. Ale už po nich fajru, to jsme museli být za něma, aby jako je mohli odstřelit, nebo jsme neměli jejich souřadnice. Nevím proč, prostě z nějakého důvodu jsme museli za ně. Ale tu MP40 budu mít mnohem radši, než toho bara, protože prostě 20 nábojů v zásobníku je na mě málo. To je na mě málo! Než že bych s tím neuměl vyžít, ale na takovou spoustu nácků. Je to prostě málo nábojů. Je to prostě jednoduše málo těch nábojů. Když umřeš, tady je další, jdeme dobít tuhle malebnou vesničku. Přijdeme přes tyhle si zbořeniště všechny. Jau, au, to ne, počkej, žádný go. Amíko, jeden posraná na druhý hubu. A tahle scéna mimochodem na té pláži, co jsem vám zapomněl říct. Ta scéna na té pláži mi vždycky připomene tu scénu z... Zachraňte vojna Rena, kde je skvělá scéna, kde Američani zabijou dva Čechoslováky, respektive Čechy přímo. A mi to ukážu. Tohle co, to prostě, když jsem si to uvědomil, to je hrozně smutný a on je to... přímo takhle v originálu fakt nečině to není přidovolený, jen tak jako kdybyste si třeba mysleli. Nácku, pojď sem. Au, on to přežil. Ne, nepřežil, tam je jiný. Kde je? Tamhle je, už ho vidím. Už je po něm? Teď už je po něm? Není po něm. Tak zabiju toho v tom walkinku. Ne, zabiju kulometu, toho nezabiju. Zabiju toho walkinka. Počkat, copak jsem to tady měl? Kde to je? Nebo se mi to vzalo tam P440? To jsem měl asi jenom halušky. To byla ta puška, jsem si to splet. Já beru ani to Míka na chvilku. Au. Okuste trochu amerického olova, který okusil i Morello. Teda aspoň v nový mafii. Jakože v remakeu, myslím. Ještě někdo? Kuk na mě? Asi nikdo. Jo, já tady vidím na ně, ale. A tady je dokonce kulomet. Zase tyhle si posraný francouzský zítky. Zatím jako oni se schovávají. Nemám tu Francii, prostě rád, tady v té Francii se mi to fakt nelíbí. Je to všechno taky stereotypní. Všude tady stoly, barikády. Já jdu obejít. Já tam nebudu střelet z okna. Tak, tudy je neobejdu. Tudy to obejít fakt nemůžu, tady nějaký křáč nebo co. Můžu projít tudy? Ale hoši, je tady někde průchod. Ty, za strana Francie tohle co? Nemám to rád tady. Teď se mi to nelíbí. Kudy to můžu projít? Někde přes barák proskočit? Nějaký průchod tady? Průša je úchyl třeba? Co to je? Karabina! No tak! Moje oblíbená milá šice tohle sto. To je tak skvělá puška tohle sto. Pojď, koukejte jak s ní jdu všechny vykylit. Tohle má úplně úžasný zaměřovač. Úplně úžasně střílí a je úplně úžasná prostě. Tohle sto, to je můj miláček. Můj miláček je skoro všechno na jednu stranu, ale tohle sto teda extra. Tohle je dobrá americká zbraň, to musím uznat. Koukněte. Au, počkejte. Chytte granáta. Lehni už! Koukněte, jak je to skvělá zbraň tohle. Já jsem takhle proskočil. Ta zeď nejde přeskočit. Ta zeď je podvodník. Ta zeď to táhne s náckama. Kolaborant. Kolaborant tohle. Cípni. Já ho netrefil.
Nevadí, tak ho trefím teďkon. Cipni, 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 dobrý, mamo. To je úplně prostě super, zbraně tohle co. Puška, která má zásobník, to je moje. Já jsem Taylor, že jo? Já jsem asi Taylor, tak jdu s ním. Mám úkol až tamhle, tak jdu s Taylorem. Tuturu, styčte zátara, se máte za zátara, že ho budete vstyčku. Do prdele, to jsou houfnice. To jsou teda pořádný děla. Tak, tohle hochu, tohle, to je pořádný černošský péro. Jo, aspoň jako. Tohle, slyším němčoury? Já je slyším. Oni tam řou němčoury, no to je jedno. Tohle je to obrovský. Tohle to je prostě jak velký černý péro z nějakého dobrýho péčka. Tohle je fakt velký černý péro. Nevím, proč si o tom mluvím tak dlouho už, ale prostě úplně se mi to líbí, jak to je velký a černý a prostě grandiozní tohle z toho koukně. Koukněte na to tohle, když vystřelí. Co tam řvete v tom křáčí? Je to už do prdele, ono to vlastně udělá takovýhle pšš. Takhle to vyšumí jenom, ono to nebouchá. Takhle vyšumí. Ty tady furt dřvou? Tak buď na nás vyběhněte, anebo jděte do prdele, neřvěte tam. Jdeme, tyhle už si odpálil, ne, aha. Tyhle se asi odpalovat nebudem. Nebudu být taky chytřejší třeba vzít jak pro nás a odstřelovat je. Oka šéfe, oka. Samozřejmě, že my to tady nebudeme hlídat. A my pojeme fajtit. Takže jdeme zpátky, wow, odtamtud jsme šli my a teď odtamtud jdou nás, chvě. Hehehe, proč si zakra myslí, že jsme zpátky. Ha! Pojď sem. Nácku. Tohle to není jeho zbraň. Pojď sem. Počkejte, já se budu zkovat. Pic, pic je po něm. Ty jsou naši, abych zase nestřílel do našich. Páč, já na to mám poslední dobou nějakou velkou smůlu. Mě jsou k nepoznání randalé. Tyjo, to je Randall, to je Randall, haha, chápete, chápete, Randall. Randall dělá Randall. To je jakože vtipný. Nesmějete se? Tak nic, no ten komedik asi ze mě nebude. Nebo komik? Komedik se neříká. Tady byl komedik. To se nebude mít stejný význam jako kolaborant, co? Já vím, že s komičstvím. Ne, já bych fakt nemohl dělat ten komedik, slyšíte, jak jsem špatný. Kam až jdeme? Kdo sem doběhne teď? Někdo mi sem jde? Ne, nejde. Dobrý. Au, ty svině náckovská. Mám ho. Tudy nemůžu projít, tak nic. Já jsem myslel, že to projdu ten barák, tak prej ne. Panové, panové, kam až běžíme? My tam jdeme dát vlastně ty dýmovnice, já už to vím. My tam jdeme dát barevný dýmovnice, aby oni tam měli to nějak označený něco takovýho. Prostě tam jdeme házet barvičky. Jak na Silvestra, nebo na Silvestra se to dělá. Na protestech se to dělá, ne? Se hážou dýmovnice takhle. Nikdy jsem nepochopil proč. Au, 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 au. Asi aby jako, hej, hej, máme tady kouř, nevidíte nás, Fakt vůbec nevím, proč se to dělá. My máme, tuším, že zelený, nebo něco takového, a to je takhle přesně brána do nás, pro nás. Tohle vypadá jak brána do koncentráku, když se na to podíváte. Jo, jasný, vy mi říkáte, ať přijdu a potom najednou, že to bouchne. Tohle jsou prostě jasný vrata do koncentráku. To mi nikdo nevyvrátí. Já jdu teda hodit, hodit pár nácků do hrbu prvně. A potom jdu hodit ty dýmovničky tam. To je super zbraň. Já doufám, že ji budu mít i v příští misi. Co je máme? Au, tady máme tu jejich pušku, to nechci. Já mám teďkon karabinku. A co mě zabilo? To mě spadla bomba, nebo co to bylo? Já jsem zemřel ze záru totiž. Tak jdu na ně znova. Dnešním díle fakt to umírání až moc, já si přebuju. Koukněte, na takovýhle množství je potřeba pořádný množství nábojů. Co to bylo za komentář z mý strany, pro vás slyšeli se to dít. Já jsem byl úplně špatný, jako. Já mám nějaký ucpaný nos, možná to je tím, že dneska mi to jak. Jo, to je mým ucpaným nosem. Teď jsem se vysmrkal, tak to bude o poznání lepší auty par. Ne, tut! Kryjte mě, nebo zabiju vás. A budu kvůli tomu zase jakože prohraju, to nechci. Cípni, ty cípni, ty cípni. Tak je všechny likviduje, nebo. MP40
40, že jo, tím jsem skončil větu. Vyčistíme bunkr. Vyčistíme. Vyčistíme, říkám. Šoupe. Čistej. Ne, počkat, ty jsi mi hodil, jo, něco nechci. Cipni. Vybouchnul? Že jsi tady vzal? MP4 a 40, ale do toho mám málo nábojů, ale jdu s tím. Už vím, proč běžel pryč tak rychle. Ten doslova kvaltoval. Říká to ještě vůbec někdo slovo kvaltoval? Já jo, tak. Ale jako z vás, nebo jako z mladších lidí, z mladší generace, víte jak. Přece už taky, nejsem nejmladší, ty dostaneš přes držku, ty dostaneš taky přes držku. No a nedá, kam teď? Já jdu za váma, tady měli reálný dělo, to co to bylo, to je právě docela opravdově. Až na to, že je rozjebaný. Tamhle do, já jsem, kam, co? Kam jsem se to dostal? Teď jsem vůbec nechtěl bejt, ale tak, když už jsem tady, tak to projdu. Pěkný takový výlet. Počkat, ale já jsem blbě. Já musím tamhle do toho velkého bunkru. Ne, taková procházečka tady. Cípni. Dobrý, je po něm. Na. Chytej granátnácku, blbej. Bouchni. A tam sem skočím. On to přežil, ale dobře odlí, tu si tam klečel, že... Oh, moje nohy! Tady teda hážem. Jak tady mám dát tu dýmovnici? Já nemám. Já žádný nemám. Jak to se mám hodit, když žádný nemám? Počká, ty parchanté. Cípni. Au. Oni byli ještě tamhle, já nevěděl, že to jsou dvě dveře. Odkud teďko? Dobrý, od té doby, co jsem ho zabil, tak... To je fajn. Jdu teda jim tam hodit nějaký granátníky. Jo, oni jsou tady. Hele, koukněte, je přehču. Nácku, chytej! Další a další. Tři by měli dosti vybombit, si myslím. Můžu tady skočit? Nemůžu, tady mají zamčeno. Tam moc kulometu! Zabil jsem ho. Dobrý. Jdu k tomu dalšímu. To jsou dva nějaký admirálové. Jdu zabít ještě tohle kulometčíka. Sejmu, ty parchanté, si nezasloužíš umřít prostřelením. Jaký průzor tohle z toho, hezký. Slyšel jsem dopadnout do granátu, trochu se bojím, kde to je, bouchne. Tady bouchne! Ještě druhý tam je. Ne? Tak, dobrý. Tak teď jdu tady. Tak vy na mě granátem, tak já na vás taky. Já na vás taky granátama, parchanti. Proti ohni se musí ohněm. Přibiju si a jdu na vás. Ty debile. Ještě někdo? Já ho ještě slyším. Ne, tak ne. Tak mám se někam jít seřadit. Nemusíte tak zvát, ne naše letadílka. Už tady lítajou. Co to melete, proč tam ty tolky? A to melou nějaký blbosti, jakože zajistili perimetr a tak. Over! A tohle je over dnešního dílu, takže jsem moc rád, že jste se dívali. Sice jsem tady nezvykle moc umíral, ale říkám, to bylo tím, že jsem měl ucpaný nos. Takže v příštím díle bez ucpaného nosu, zdar!